Dnešní díl Putování za chvílemi letní pohody nás zavede přímo za krásným modrým Dunajem. Pojedeme po dunajské cyklostezce. Přemysťovat se budeme samozřejmě na jízdním kole. Poplujeme i na bárce. A jak se taková bárka staví, na to se hned podíváme. Niederrana an der Donau. Tady dokážou muži za práci ještě pořádně zabrat. V rodinném podniku se tu bárky staví již po mnoho generací. Anton Witte si s výrobou musí pospíšit. Ahoj, zdravím tě. Zdravím. Vidím, že už plně pracuješ. Bárku už dokončuji. Dnes večer bude hotová. Vážně? Jak je zhotovení takové lodi časově náročné? Podle toho, jak má být bárka velká, na takovouhle větší loď potřebujeme asi 60 až 70 hodin práce. Pak ji musíme ještě natřít ve dvou až třech vrstvách. Na to potřebujeme ještě asi tak dva až tři dny. Teď už ale loď v dílně není. Práce kvapná by byla málo platná, že? Dunajské městečko Niederrana je vlastně takovou mekou rakouských rejdařů. Ze stavění bárkových lodí tu kdysi žili všichni. Když byl Dunaj ještě bez přehrad, byli tady všichni voroplavci a stavitelé bárek. A je výlet na bárce žádaný i dnes? Specializujeme se na zvláštní odvětví. Dnes už tolik stavitelů bárek totiž není. A lodě tak pilně prodáváme do širokého okolí po celý rok. Odkud pochází dřevo, je z Rakouska? Je to dřevo z našich domácích zdrojů. Opravdu? Ano, smrk, modřín, dub, vše tuzemské dřeviny. Tak doufám, že mě svezeš na pořádné bárce, protože se spustíme na Dunaj. Co říkáš? Perfektní. Bude to pro mě nebezpečné? Máme záchranné vesty, ale vše bude v pohodě. Fajn, tak můžeme vyrazit. Cestou mou pozornost upoutá zvláštní multifunkční bárka. Tahle bárka je ale zajímavá. Co je to za loď? Ta je trochu zvláštní. Objednal si ji zákazník, který se plaví na evropských kanálech. Většinou sám. Přál si přístřešek proti dešti, když cestuje 4 až 5 týdnů. To ušetří za hotel. Kromě jiného i to? Já dnes na bárce nocovat nebudu, ale hned na ní vyrazím na Dunaj proti proudu. Antone, kam pojedeme? Navrhuji západní břeh. A když budeš hodná, slibuji i výbornou rybu. Rybu? Tak to, abych se snažila. Jedem. Dunajskou cyklostezku lemují příjemné terasy restaurací a na levém břehu už na mě čeká chutná ryba. A na vás teď už čeká Česko, přesněji řečeno Lipno. Stane se z Lipna nové Kán? V každém případě tu domy rostou jako houby po dešti a turistická nabídka malého českého přístaviště se neustále zlepšuje. Setkáme se tu se starou dobrou známou. Loď Adalbert Stifter proslula v celém horním Rakousku. Je dlouhá 32 metrů, má 6 metrů širokou palubu a váží 85 tun. Tuhle impozantní výletní loď přepravili na Lipno napříč celým Rakouskem. Teď už je ale Adalbert Stifter v lipenském přístavišti. Musím přiznat, že loď má za sebou opravdu náročný transport, že? To v každém případě. Do Lince loď připlula přes vodní kanál mezi Rýnem, Mohanem a Dunajem. A co se s lodí bude dít teď? Pořádáme okružní plavby, samozřejmě také večer. V nabídce máme plavbu se snídaní, s večeří i další. Skoro můžeme říct, že se Milfirtl mění v jezerní krajinu. Správně. Myslím, že lodní plavba našemu regionu hodně přináší, protože již 20 let plujeme až ke břehu na rakouské straně. Zde se díváme na jižní břeh. Tam vznikla krásná cyklostezka, která vede od Hráze až do přední Výtoně. I druhý břeh jezera lemuje cyklostezka, za kterou přijíždí cyklisté až z Českých Budějovic. Dokonce i v noci, protože část je osvětlena. Na Lipně byly poprvé umožněny noční cyklistické jízdy, což je nádhera.
Ať už noční jízda na kole podél Lipenského jezera, nebo plavba na lodi Adalbert Stifter, Lipno je ideální typ pro chvíle letní pohody. A tady už je výhled na další díl našeho cestování. Segway nám pomůže pokořit Linec. Vydáme se i do mystického českého Krumlova, abychom se potkali s tamním medvědářem a poznali jeho nebezpečnou práci. Bez hranic, Horní Rakousko, Jižní Čechy. Tento projekt byl podpořen Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci programu Evropské územní spolupráce Rakousko-Česko.